Fajn. A máš domácí vězení. Co mi to tu vykládáš? Nemůžeš mě zavřít. To rozhodně můžu. Nehodlám už takhle žít ani minutu. Celé léto mě ignoruješ, jako bych neexistovala. Kéžby. Co jsi to řekla? Proč si tak ubližujeme? Zlato, místo abys mě zazdívala, pověz mi, co tě trápí. Fakt toužíš vědět, co mě trápí? Vážně? Vážně chceš vědět, co se mi honí hlavou? Ano.